Druhá minuta nastavení, Šimon Jirák, kapitán týmu má míč. Krásná klička. Gól! Okřesanec dává gól a vítězí 1-0 v tomto zápase. A já tu mám kapitána částovského týmu. Tomáš Volenec je takový skleslý. Co bylo vaší největší chybou? Určitě ty jejich obehrávky a prostě v tom prostředí se nedá vůbec hrát, máme blbý hřiště. Prostě vyhráli pohár, no. Ano, a co váš trenér Jose Mourinho? Myslíte, že zůstane na lavice? No určitě ne, teďka odchází momentálně domů a určitě se stěhuje do Barcelony. Já už to... Děkuju na shledanou. Děkuju na shledanou. Ano a tady Šimon Jirák. Nikdo to od vás nečekal, přesto jste zvítězili. Co k tomu můžete říct? No tak byla tady velice velká podpora fanoušků, za to jim velice děkuji a byli jsme asi lepší, no. A jak budete dlouho oslavovat? No tak myslím, že se oslavy velice protáhnou, takže asi dlouho. Tady kapitán Šimon Jirák, děkuju na shledanou.